Čus. Já si dám druhý, třetí informačky. A to bude poděkování za dva odběry. Pravděpodobně děkuju Speedemu, který mi dal ty dva odběry. Takže díky. Co se o to vlastně jedná? Teďka jsem se koukal ještě jsem vás ještě chtěl říct něco o hororech budou. Horory budou na mým novým channelu, což bude Comics Horror. Budu natáčet z kámošek do střední. Já jsem s ním závož z základky a chodíme spolu do střední. Jmenuji se Davidek, mohli bychom natočit náš takový malý jackass. Já jsem se už po několikátý jsem si koukal na film Graven Coders, tam byla taková opuštěná budova a tam byly takový ty hnusný lidi. Nevím, jak bych vám to popsal. Ještě tak vidíte popis videa. A ještě k tomu chtěl bych ještě bych vám chtěl něco říct. Ještě jsem si koukal na film Bez cíle, natáčel Peťan Dubbings, a.k.a. Peťan Games. Tomu děkuju i za ten horor. Horor je fakt nejlepší, Peťane. A chtěl bych vám ještě něco říct o filmu, kdy bude můj horor, tak ten uvidíte brzy na mým novém channelu. Takže a ještě poděkování za to. Že Speedy, děkuji ti za tě dvou odběrů. Vážím se u toho. A já už to tady ukončím. Takže informačka se skončila. Že já se s vámi loučím zatím. Čus!